Dobrý den, milí televizní diváci. Vítejte u sledování pořadu Hlubinami vesmíru. Dnes jsem si pozval do studia doktora Martina Urbance. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Pane doktore, vy pracujete ve fyzikálním ústavu nedaleko odtud od Ostravy v Opavě, který je pod Slezskou univerzitou. Je tomu tak, že? Ano, na Filozoficko-přírodovědecké fakultě. Nedávno jste se vrátil, tedy aspoň když my přetáčíme ten pořad, ale nedávno jste se vrátil z Oxfordu, jestli ano. Se nemýlím. Vy spolupracujete s takovými prestižními univerzitami? Ano, konkrétně já spolupracuji s profesorem Johnem Millerem už dlouhodobě a vlastně pravidelně každý rok za ním aspoň jednou do toho Oxfordu jezdíme. A on zase jezdí do Opavy. Na čem spolupracujete? Já konkrétně se věnuju struktuře a vlastnostem neutronových hvězd a konkrétně rotujících neutronových hvězd. A vlastně on je v tom velký odborník, a takže jsme společně na tom pracovali a máme i společnou publikaci. Je nějaký širší tým? Nebo jste jenom Opava, Oxford? Ten tým je celkově mnohem širší, protože já se třeba věnuji i dalším věcem, které třeba souvisí s pozorováním a jak ty modely neutronových hvězd se vážou k pozorovaným vlastnostem, které vidíme především v rentgenovském záření. A to potom už se dělá v mnohem větším kolektivu, protože člověk ty neutronové hvězdy modeluje sám, ale ty výsledky a publikace, samozřejmě to použití potom je mnohem širší ve spoustě oblastí. Zkuste naznačit, jak širší, kdo spolupracuje? Věnujeme se hodně analýze rentgenovských dat, takže spolupracujeme i s kolegy z Itálie, z Říma, z Francie, z Toulouse. A v tom modelování já teda především s tím profesorem Millerem, který je v Oxfordu a částečně v Terstu. A v loňském roce jsme byli na dvouměsíčních stážích v Americe, v Oak Ridge National Laboratory. To je taková poměrně prestižní instituce, která vlastně vznikla za druhé světové války. Kde to je v těch státech? Je to v Tennessee. V Tennessee. A vlastně to bylo takové tajné město za druhé světové války a podíleli se na přípravě atomové bomby. Takže doteďka to je vojensky hlídané a člověk musí dostat povolení, aby to mohl. Takže nejenom Los Alamos v Novém Mexiku známe, ale i to ano, Tennessee. Ano. Říkal jste neutronové hvězdy a to bude opravdu tématem dnešního našeho povídání. I když jsme si tady, milí diváci, o neutronových hvězdách tu a tam občas něco řekneme, tak dneska se tomu budeme věnovat vlastně celý pořad. Co konkrétního děláte v té Opavě? Tedy čemu se neutronové hvězdy? Zkuste říct, co všechno. Tak nás zajímají především, jaké kombinace vlastností těch hvězd ta hvězda může být, pokud vezmeme v úvahu různé typy popisu hmoty. Protože ta hvězda je strašně hustá v jádrech těch neutronových hvězd. Tam je hustota 10 na 15 gramů na centimetr krychlový. Takže si představme 10 na 15 gramů, to je 10 na 12 kilogramů, to je miliarda tun, pokud dobře počítám. Takže si představme, že přibližně miliardu aut stlačíme do centimetru krychlovýho. To je centimetr krychlový neutronové hvězdy. Ano, v jádru. Hezká představa. Takže miliarda aut, to je možná na celý planetě, no asi jich bude víc, ale je to možné. Šílené. Takže vlastně je to, ta hmota je vlastně taková, že ty jádra těch prvků tam vůbec nejsou, ani ty prvky samotné tam nejsou. Tak jak známe tady složení neutrony hmoty, přesně tak. A vlastně ty částice jsou tak blízko u sebe, že pokud člověk se blíží blíž a blíž prostředku ty neutronové hvězdy, tak postupně jsou ty elektrony z těch obalů vtlačeny do jader. A od určitý hustot už vlastně ta hmota existuje dohromady, kde jsou neutrony, protony a elektrony. Rozebereme si to za chvíličku víc. Ta moje otázka taky směřuje k tomu, co všechno na těch neutronových hvězdách bádáte. Existuje několik teorií, které popisují tu hmotu. A každá ta teorie předpovídá různé vlastnosti těch objektů. Takže třeba, když řekneme, představme si, že ta neutronová hvězda by rotovala rychlostí 100 Hz za vteřinu a měla by hmotnost 1,5 hmotnosti Slunce, jak velký by měla poloměr.
A to právě závisí na tom, jakou hmotu uvažujeme uvnitř těch hvězd. A vlastně já se věnu tomu, že zkoumám právě kombinace a přípustné kombinace těchto parametrů, protože ty potom ovlivňují prostor v okolí těch neutrinových hvězd a jevy, které tam probíhají. Zkoumáte tedy ty parametry a to je jediný obor, který, nebo jediná vlastnost těch neutronových hvězd, kterou se zabýváte? Potom samozřejmě ještě nějaký vývoj těch parametrů v čase, pokud ta hvězda je součástí nějakého systému a nabaluje hmotu, tak vlastně jaké můžou být vlastnosti a popis toho vývoje a jestli se to dá nějak pozorovat a srovnat s pozorováním. A potom jsme se s jedním studentem věnovali i jedné takové observační záležitosti, že u těch neutronových hvězd se pozorují takové náhlé změny rotační frekvence. A on vlastně statisticky zkoumal, jestli spolu souvisí ta velikost ty změny s dobou, která je mezi těmi změnami. Takže řadu věcí, které se váží těm neutronovým hvězdám. Různé parametry, různé vlastnosti. My se tady k tomu hned podrobně podíváme, co to je ta neutronová hvězda, jak žije, jak vzniká, jak zaniká, ale než tak učiníme, tak se pojďme podívat k jedné takové zajímavé neutronové hvězdě. Tady teda jsme viděli přibližování k dost známému objektu, dokonce v Messierově katalogu pro ty astronomy amatéry, kteří to hodně znají. To je takzvaná krabí mlhovina. Ne náhodou jsme ji tedy pustili, protože tam uvnitř podle všeho by měla být neutronová hvězda. Ano, dokonce tam je pulzar, což je taková speciální třída neutronových hvězd, která je pojmenovaná díky tomu, že my vidíme ty pulzy, které přicházejí z toho objektu. A díky tomu známe přesně rotaci té neutronové hvězdy. Tak to jsme teď nakousli jako hned před videem i po tom videu spoustu věcí. Hmotnost neutronové hvězdy, různé v časových posloupnostech, co se všechno může stát. Teď dokonce, že tam je pulzar, nebo jestli to samo je pulzar. Pojďme si, pane doktore, na začátek říct, co je to neutronová hvězda? Tedy víme, že tady je velmi hmotný objekt, ale tak nějak, jak si to představit? Co to je? Co to tam je? On nemusí být až tak hmotný. Ta hmotnost je typicky kolem 1,4 násobku hmotnosti Slunce. A ty nejhmotnější jsou dvakrát hmotnější, než je Slunce. Není nic moc, to je vlastně jako naše sluníčko. Tak, není to nic extrémně hmotného. Tedy obrovský nějaký objekt. Ale naopak je strašně maličký. Maličký. Představme si, že by vlastně to naše Slunce jsme museli smrštit do koule o poloměru 10 kilometrů. 10 kilometrů. Menší než Praha. Takže by se celá neutronová hvězda vešla mezi Opavu a Ostravu. Mezi Opavu a Ostravu do Prahy dovnitř. To je opravdu malý objekt a přitom tedy tak hmotný. Ano. Je to koule tedy? Je to koule, i když rotuje velmi rychle, tak to je, dochází k tam k jistému zploštění, ale to zploštění je strašně malé, díky tomu, že ta gravitace je strašně silná. A čím to je, že ta gravitace, že vlastně to je tak hmotný? Čím to je? Proč to je tak hmotný? Je to, vlastně vzniká to kolapsem velké hvězdy a vlastně on je svým způsobem trochu zázrak, že to není černá díra a že se to udrží vlastně takhle maličké. A je to dáno tím, že standardně to, proč hvězdy nekolabují, je, že drží gradient tlaku, který je dán tím, že tlak je různý v různých místech té hvězdy a postupně klesá od centra k povrchu hvězdy. A u těch neutronových hvězd to je stejné. Akorát ten tlak tam je způsobený něčím jiným. Je to takzvaný tlak degenerované fermionové hmoty.
A fermiony, jako jsou neutrony a protony, jsou takové poměrně nesnášenlivé částice a oni nemají rádi, když jsou na jednom místě. A díky tomu, vlastně jak postupně ty neutrony přibližujete k sobě, tak oni se začínají odpuzovat a roste tam tlak. Tím se udrží jako ta věc, že se nezhroutí ještě dál. Jako, jo? Když totiž na ten jeden neutron připadá čím dál menší objem, tak roste jeho střední hybnost. To je dáno takzvanými Heisenbergovými relacemi neurčitosti. A díky tomu vlastně vzrůstá tlak v té hmotě. Já vás trošku budu sem tam, mám skákat do řeči, jestli vám to nebude vadit. Protože byť to říkáte logicky přece jenom pro ty lajky, střední hybnost, zkuste to trošku vysvětlit, co to... To je vlastně průměrná rychlost ty částice, můžeme říct. A vlastně tlak hmoty je daný... Rychlost vůči čemu? Jako ona jako rotuje nebo ne, někam, letí někam? Je to vlastně rychlost, jakou se ona klepe, můžeme říct. Klepe. Protože když máme teplý čaj, tak ten je teplý díky tomu, že se ty částice rychleji klepou. To je hezký. Zatímco u studené se klepou pomaleji. A tady což je naopak než s člověkem. A to střední teda? To střední, střední je... můžeme říct průměrná. Průměrná, jo. A tady teda to nemají rádi ty neutrony. Tak ty neutrony, když na ten jeden neutron připadá čím dál menší objem, což je dáno tím, že máme pořád daný počet neutronů a jak zmenšujeme tu kouli, z těch neutronů, tak to se zmenšuje gravitačně, jo? Ano, při kolapsu. Ona totiž, ten neutron by měl v tom jádru, on je v jádru s protonem, je tomu tak, tak tam je nějaká určitá vzdálenost od sebe a ona se zkracuje, nebo... Tak, pokud vlastně si vezmeme standardní hmotu, standardní prvky, atomy, tak tam to jádro tvoří strašně malou část té hmoty. Ano. Ale postupně, jak ta hustota roste, tak vlastně už tam přestanou existovat ty částice, nebo ty atomy, tak jak je známe, a začnou tam existovat jenom ty částice. Mm-hmm. Protony, neutrony a elektrony. A jsou v takzvané beta rovnováze. To znamená, že neutron se rozpadá na proton a elektron a zároveň se na jiném místě, nebo vlastně ve stejném místě se slučují jiný proton a jiný elektron a neutron. A je to v rovnováze, to znamená, že ten počet protonů, neutronů, elektronů je pořád stejný. Vždycky jsem fyzikům toto věřil, že to tam tak je, ale nikdy jsem nepochopil, jak na to mohli přijít. To se nedá přece observačně zjišťovat v mikroskopech. No. Jak to dokázali určit? To nedá, ale ve fyzice vždycky platí, že ta hmota se snaží najít nějakou rovnováhu nebo být v nějaké minimální možnosti. A tohle to je vlastně jediný způsob, jak ta hmota může být v nějakém rovnovážném stavu. Matematicky tedy je to zdůvodnitelné. Je to zdůvodnitelné. Ale matematicky. Ne nějakým jiným, nebo je tam ještě Je tam takový ten fyzikální princip, to, že ta hmota se snaží být, vlastně zaujmout stav s minimem energie. Nebo nějaký rovnovážný stav. Základní princip asi hmoty. Ano. Stejně jako když otevřete okna a máte na jedné straně teplo a na druhý chladno, nebo víc tlaku a méně tlaku, tak vznikne průvan. Tak tohle je vlastně podobné, že dochází k tomu, že se to vyrovnává. Dokonce i proti gravitaci, že jo? Že tam být tak je to. No, je to zajímavé, vždycky jsem tak nějak uvažoval o tom, že ty vzdálenosti jednotlivých částic v tom atomu vůbec, že jsou standardní. Jo? A tady se vlastně vlivem gravitačním ruší tady tohleto. Že... Ano, tam vlastně ta hmota vůbec není ve stavu, který známe, nebo o něm cokoliv víme. Vlastně veškeré ty teoretické popisy hmoty, to je jenom nějaká extrapolace toho, co víme, jak by se to mělo chovat. A právě ty neutronové hvězdy nám umožňují zkoumat, jestli ta hmota se takhle může chovat. Tedy nebyt v atomárním stádiu, ale v jakémsi částicovém. My nedokážeme vlastně říct, jaká by měla být vzájemná síla nebo energie vazby mezi těmi částicemi, když jsou strašně blízko k sobě. To my nemáme žádný způsob, jak to zde měřit. Ale díky tady tomu existují teoretické modely, které to předpokládají. A ty teoretické modely potom můžu použít já do modelování neutronových hvězd a zjistím, že třeba ta neutronová hvězda může být maximálně hmotná 1,2 hmotnosti Slunce, pokud budu teda předpokládat, že tato teorie platí. A pokud náhodou vidím v pozorování neutronovou hvězdu, která má hmotnost 1,4 hmotnosti Slunce, tak já vím, že tenhle popis ty jaderné hmoty
není správný. A nebo to není neutronová hvězda. A nebo to není neutronová hvězda. A to vy zjistíte, že je podle jiných vlastností. Přesně tak. To my víme dobře. A to se nestalo. Zatím teda jsou ty neutronové hvězdy 1,2. Jsou 1,2. Taková standardní hmotnost je 1,4 hmotnosti Slunce. Ta se pozoruje nejčastěji. Ale existují teď už vlastně dva objekty, které mají dvě hmotnosti Slunce. A to už je pro spoustu těch teorií jaderné interakce poměrně složité to předpovědět. Takže vlastně ty neutronové hvězdy fungují pro nás jako takové laboratoře jaderné fyziky, které jsou ve vesmíru. Bádáte, jak to vlastně v té fyzice funguje. A bude, není všechno jasné tedy tím pádem, že ty neutronové hvězdy zasahují do dosti neznámých oblastí. Teda. Určitě. Tam ten popis ty hmoty je úplně neznámý. Proto vás to zajímá. Proto mě to zajímá. A je na tom zajímavý i to, že vlastně v určitých modelech už jsou i ty neutrony tak blízko u sebe, že vlastně nemůžeme říct, že tady začíná neutron a tady končí a tady začíná další. Jsou tak namačkaný u sebe, že se vlastně překrývají. A to vlastně znamená, že ta hmota už tam je tvořená jenom těmi kvarky, což jsou částice, z kterých se skládá neutron. Takže taková ta teorie, že jsou možná kvarkové hvězdy, není úplně od věci. Ne. Já si myslím, že je velmi pravděpodobné, že v těch jádrech tam ta kvarková hmota bude. V jádrech čeho? V jádrech těch neutronových hvězd. V jádrech neutronových hvězd je kvarková hvězda možná. Spíš kvarkový objekt. Kvarková hmota. Kvarková hmota. Protože ta hmota se pořád nějak mění a nedá se říct, že ten objekt je uvnitř. Ty objekty jsou, to je vlastně jeden objekt, celá ta hvězda. Takže můj dětský školácký standardní model o hmotě, že je tvořena atomem, molekuly a pak prostě další větší struktury, už dávno neplatí. No, platí jenom v určitým polohách. Tak určitě to platí tady na Zemi, ale víme, že existují částice, z kterých se ty atomy skládají. A tady na Zemi se s nich skládají. Ano, to se skládají i pořád. I tady na Zemi se neutron skládá z kvarku, i proton se skládá z kvarku. Ale jsou objekty, kde vlastně ty neutrony a protony jsou takové, že už je tam tak blízko k sobě, že je tam nenajdeme. Nejenže tam nejsou žádné atomy, ale ani žádné neutrony, ale je tam jenom rozprostřená ta kvarková hmota. Kvarková hmota, neutrony. No, co se tedy stane? Dobře, tak neutronová hvězda je tedy jakýsi malý objekt, 10 kilometrů. Má to hmotnost 1,2 až 2 Slunce. Jeden gram na Zemi tvoří miliardu tun nebo aut, nebo kolik jste mi to říkali, je to prostě šílený vztah, úplně neuvěřitelný. Jak se to tak stane, že se to stane? To znamená, jenom ta gravitace to způsobí, jako ano. Výbuch hvězdy a gravitace, nebo jak vzniká neutronová hvězda? Vzniká kolapsem takové větší hvězdy. Když ta hvězda je málo hmotná, třeba jako naše Slunce, tak z ní vznikne takzvaný bílý trpaslík. Při zániku potom. Při zániku. A to se stane i našemu Slunci. Ano, ano. A ten bílý trpaslík je asi 1000x větší než ta neutronová hvězda. A tam hraje roli tlak elektronů. Ale u ty neutronové hvězdy, pokud je ta hvězda ještě hmotnější, tak při kolapsu dojde k tomu, že ani ten tlak těch elektronů není schopen udržet toho bílého trpaslíka a ten bílý trpaslík skolabuje, nebo přímo ani nevznikne a rovnou ten objekt skolabuje na neutronovou hvězdu. Takže pro srovnání, bílý trpaslík, to jsme tady nedávno měli vaší paní kolegyni Adelu Kafka, která se vine bílým trpaslíkům, říkala, že ten bílý trpaslík je velký jako Země. Kdežto neutronová hvězda jako koule o průměru 10 kilometrů. Vlastně 1000x. No, Země má 12 000 kilometrů v průměru. Tady je 12 kilometrů poloměr. Takže tady je 12 kilometrů poloměr. To je, a přitom hmotnost může být stejná. Ano. Říkám to dobře. Ano, správně. Ta hmotnost může být stejná. Tak jak to, že se zastaví při některém zhroucení hvězdy to na bílém trpaslíkovi a v jiném případě to trvá až do neutronové hvězdy, to hroucení. Je to dáno tou hmotností toho, co kolabuje. Takže když je toho víc, tak vznikne neutronová hvězda.
ale přitom zůstává stejně hmot, jako to bylo to paslíka. Furt tam vidím nějakou... Ano, protože při tom výbuchu dojde k odmrštění velké části do okolí. Tím, že ta hvězda je na počátku větší, odvrhne víc materiálu, zůstane ho méně. Ono se to stane dynamicky při tom kolapsu. Mm-hmm. Proto my vidíme u ty krabí vlastně kolem toho krabího pulzaru, nebo ty neutronové hvězdy, je vidět ta nádherná mlhovina. To je struktura, že podivuhodná. A ta právě vznikla při tom kolapsu. A ještě do dneška můžeme vidět, že se ta mlhovina rozpíná. Ona taky vznikla v historické době, protože myslím, že je známá ještě jako hvězda. Člověk ji sledoval někdy, já nevím, před kolika tisíci lety jako hvězdu snad. Ano, myslím, že ten kolaps byl v roce 1045. Za chvilku to bude tisíc let, za nějakých 20 let. Že ti čínští astronomové pozorovali přímo ten výbuch ty supernovy. Tomu je ta neutronová hvězda strašně unikátní, protože my víme přesně, jak je stará. Super laboratoř tedy. Takže ten krabí pulzar, nebo ta neutronová hvězda, ta je úžasná ve spoustě věcí. Ano. A také v tom, že je strašně dlouho ji pozorujeme. Takže hvězda o hmotnosti Slunce plus minus se zhroutí po tom výbuchu na konci do bílého trpaslíka. Mhm. A jaká hvězda se teda velikosti, jaké 4-5násobné, než je sluníčko zhroutí do neutronové hvězdy? To není úplně přesně známo, ale říká se, že hmotnost toho kolabující části, protože ona část už se rozpíná a část kolabuje vprostřed, tak hmotnost té kolabující části musí být 3 až 8 násobek hmotnosti Slunce, aby vznikla ta neutronová hvězda. A do toho 3 ještě myslíte, že by to mohlo být ten jako bílý trpaslík? Ano. Plus minus. Pak je tam kdesi nějaká mez? Mm-hmm. To je velmi zajímavé. Teda to, dobře, tak zhroutilo se to do neutronové hvězdy. Jak to vypadá? Představte si, že bych nějakým kouzelným proutkem se mohl ocitnout na povrchu neutronové hvězdy a nezničím se tou gravitaci, která tam musí být teda obrovská asi. Ano, ta gravitace je obrovská, ale totiž ta gravitační přitažlivost, ta je právě dána i tou vzdáleností od toho objektu. Mm-hmm. A tím, že ty neutronové hvězdy jsou tak malé, tak vlastně ta vzdálenost od středu je mnohem menší. Takže ta síla přitažlivá je mnohem větší. Mm-hmm. A dokonce byste cítil i velký rozdíl mezi gravitační silou, která působí na vaše nohy a na vaši hlavu. Ten rozdíl těch 2 metrů, 1,5 metru. A už by to bylo, myslím si, že by to bylo. No, neklesá ta gravitace postupem do středu? Co ve středu neutronové hvězdy, potažmo jakéhokoliv objektu, i Země? Tam já teda logicky si říkám, že tam je nulová gravitace, ale nejsem si tím jist. No. Ve středu je nulová gravitace. Tam je stav bez tíže. Jakoby. Uh-huh. A jak už se pohnete kousek dál, tak záleží, kolik té hmoty opouštíte, tak je tam ta silná. Ano, ono záleží na tom, jaký je ten hustotní profil ty hvězdy. Ono se může stát, že ze začátku, jak se budete přibližovat, tak ta hmota, která je nad vámi, je poměrně, řekněme, řídká. Mm-hmm. Takže vlastně ta přitažlivá síla bude růst díky tomu, že se přibližujete. Ale ještě se nebude tolik zmenšovat ta hmotnost, protože záleží nejenom na ty hmotnosti, která je pod váma, ale i na ty vzdálenosti. A tak to je nade mnou vlastně, takže tam se to buď násobí, tak jasně, no tak chápu, je to logické. Vraťme se na povrch, co na tom povrchu je? Na tom povrchu je železo, je tam taková železo. Jako Fe, jako chemický prvek, ano. Jo? No jste říkal, že tam nejsou atomy. Ale na tom povrchu, tam ano, v těch jádrech tam to tak není. Ale když se blížíte k povrchu, tak ten tlak klesá a ta hmota je postupně čím dál tím víc blízká hmotě, kterou známe zde. Takže na povrchu je železo a postupně, jak se budeme přibližovat k jádru, tak bude docházet k tomu, že tam budou chemické prvky, které jsou bohatší na neutrony v jádrech. Například? Je tam, myslím, nad železem, ty, co jsou, ano, ty kovové prvky, jo, nad železem. Myslím, že tam je krypton. Který i zlato dokonce by tam mohlo být? Myslím, že to zlato tam si nejsem jistý. Tam přímo tam existuje vlastně taková sekvence prvků, které jsou nejstabilnější za daného tlaku. Mhm. To se dá poměrně snadno spočítat. A dokonce se stane, že na 2 místech budete mít ten stejný prvek chemický, ale různé izotopy. To znamená, že bude v jádru stejný počet protonů, ale různý počet neutronů. To je opravdu tedy neutronová hvězda sama překvapení. A postupně, jak budete čím dál tím blíž, tak dojde k tomu, že ten tlak se zvedne natolik,
že elektrony začnou být vtlačovány do jader těch chemických prvků. To je možný? Ano. Je mi za to, že obíhá kolem jádra? Ano, tady je ten tlak tak velký, že vlastně... Že neobíhá teda, to musí... Ne, ne. A co dělá ten elektron? On se tam tak nějak nachází, dá se říct zjednodušeně, že obíhá. Klepe se. Ale postupně, jak na to budete tlačit, tak on vlastně na ten elektron bude čím dál tím méně míst. Tady si představíte, že máte dvě jádra a každé má ten elektron, který obíhá, a teď budete přibližovat ty jádra k sobě. Tak ty elektrony pořád musí být mezi nima. No to je to ještě, no. Protože to se děje ze všech stran. Takže od určité hodnoty začnou ty elektrony být vtlačovány do jader a díky tomu oni se v tom jádru sloučí s protonem a uvolní se neutron a ten, tak říkajíc, to je terminus technicus, odkápne z toho jádra. A na to existuje přímo spočítaná teoreticky přesně hustota a tlak, od kterých dochází k tomu, že tam se začnou objevovat nejenom ty prvky chemické, tak jak je známe, ale i mezi nimi i volné neutrony. Volné neutrony. A postupem času, jak budete zvyšovat tu hustotu a tlak, tak vlastně už i ty jádra, která tam ještě pořád jsou, stačíte tak blízko k sobě, že už tam vlastně žádná jádra a žádné chemické prvky nebudou. A ta hustota je tak velká, že to je taková homogenní polívka neutronů, protonů a elektronů, které jsou velmi blízko u sebe. A pak ještě vidíš, a pak jsou to až ty kvarky, když se rozpustí, no na to se asi nerozpouští. Ale ano, ale dá to se tomu říkat, že to je rozpouštění. Je to nějaký fázový přechod. Taková moje ještě naivní představa z školských let, že byl proton, složený klasicky standardně, že proton, jádro atomu. Tamhle někdo lítá elektron, je to třeba v atom vodíku. Tak když já si představím, že ten proton má třeba velikost hrášku, tak ten elektron nějaký zrnko maku a že je spousta kilometrů daleko. Jakoby takový model se nějaký jakoby udělal. No a tady říkáte, že ten elektron se až tlačí k tomu protonu. Ano, tak velká. A to je všechno vyplněno vlastně těmi. Ano. No tak to je tak velká ta hustota. Už to chápu, že to potom je v jiném prostoru té hmoty na 15. jste říkal. Až ano. 10 na 15 vlastně víckrát, než u toho standardního. Tak je to vlastně 10 na 15 gramů na centimetr krychlový. Myslím, že voda je, řekl bych, gram na centimetr krychlový. Jak žije neutronová hvězda? Má nějaký svůj život? Zaniká? Jak žije? Ten život má, ale je takový relativně poklidný. Ze začátku ta neutronová hvězda se velmi rychle ochlazuje. A to ochlazení probíhá především díky úniku neutrin, které odnáší velkou část té energie. Proč unikají neutrina? Protože vlastně při těch reakcích, kdy se sráží proton s elektronem a vzniká neutron, a naopak, kdy se neutron rozpadá na proton a elektron, tak vznikají neutrina a antineutrina. A od určité teploty ty neutrina vlastně volně můžou procházet tou neutronovou hvězdou. Tedy gravitace na ně nepůsobí? Gravitace na ně nepůsobí a dokonce oni můžou procházet volně i tou velmi, velmi hustou hmotou. Jak je to možná? Jsem vždycky za to, že neutrina procházejí Zemi, protože je dost řídká díky těm protonům a elektronům. Jo? A tady se to namačkane na sebe. A i tak tam prochází. Pořád tam je dost prostoru. Nebo čím to je? Je to i tím, že ona existuje fyzikální veličina, která se říká střední volná dráha. A ta je dána tou hustotou. A vlastně v tom hraje roli i to, že ta hvězda je tak malá. Dejme tomu, že to neutrino potřebuje třeba 20 kilometrů na to, aby se rozptýlilo, aby se s něčím srazilo přibližně. A pokud ta hvězda má poloměr 10 kilometrů, tak ono může volně uniknout. A tam to asi nebude přímo čará dráha.
To bude asi takový trošku klikatý, ne? Nebo... No, pokud ono se nerozptiluje, tak oni unikají vlastně svým způsobem přímo. Gravitace na ně samozřejmě částečně působí, protože všechno se musí pohybovat díky, po takzvaných georetikách, ale... Tak jsme uprostřed někde života té neutronové hvězdy, co se tam děje. A tohle je něco, co bude probíhat vlastně skoro celý život. To je jak dlouho? No, ono tak dlouho je taková neutronová hvězda. No, od té doby, co se narodí, tak pak už na furt. Svým způsobem. Ona může zaniknout díky tomu, pokud je třeba součástí nějakého systému. Tedy vnějším vlivem. Ano. Tomu bych rozuměl, srazí se nebo nic. Ale sama od sebe? Nezanikne. Ona to postupně je standardní takový model, že to drží? Ano. Ona postupně vychladá a pokud se na začátku točila, tak ona zpomaluje svoji rotaci. A to točení, to je ten pulzar? Ano. Vlastně pulzar je taková speciální třída těch neutronových hvězd, protože pokud ta neutronová hvězda má magnetické pole, které je nakloněné od osy rotace, a díky tomu ona, jak se točí třeba kolem této osy, tak to magnetické pole se točí tak. A pokud my máme štěstí a nacházíme se někde tady, tak občas to magnetické pole namíří na nás. No, to jsou ty záblesky rychle jdoucí za sebou, že? A přesně tak. A právě v tomhle tom směru, kde kam míří ta osa toho magnetického pole, tam odchází velká část toho záření. Protože ty pulzy přicházejí strašně pravidelně. Mm-hmm. Dokonce my tu rotační frekvenci můžeme změřit, myslím, na 12 platných číslic, dokonce i navíc. Takže my jsme schopni sledovat i časový vývoj té rotační frekvence. A my vidíme, že ona zpomaluje. Zpomaluje. Už za těch 50 let, jako jo? Ano. Co to známe, tak už se to zpomaluje. Zastaví se někdy? Ano, zastaví. Zastaví. A pak ta neutronová hvězda je... Pokud bude sféricky symetrická, nebude se točit. A bude si furt dál svou neutronovou hvězdou, dokud se s ní vnějšími vlivy něco nestane. A to sledujete, ano. Myslím, taky tyhle ty ano. Události. Ano. Může se stát, že ta neutronová hvězda je v takzvaném binárním systému. Mm-hmm. Dokonce se to děje velmi často. A pokud je v tom systému s hvězdou standardní, tak může docházet k takzvané akreci hmoty. To znamená, že ta neutronová hvězda začne nasávat hmotu z té hvězdy. To se stane, pokud ta hvězda je velká a ty objekty jsou blízko k sobě, tak na povrchu ty hvězdy už je ta gravitace silnější od ty malé neutronové hvězdy, než je od té hvězdy, takže ta hvězda začne, hmota začne přetékat. A díky tomu roste ta hmotnost ty neutronové hvězdy. A každá ta teorie předpovídá maximální hmotnost a ve všech těch teoriích to je obsažené. To znamená, že pokud ta hmotnost... Promiňte, ale já jsem laik a každá ta teorie předpokládá maximální hmotnost. Co, proč? Každá teorie jaderné hmoty, o tom jsme se bavili na začátku, ano, ano. Vlastně předpovídá jinou maximální hmotnost. Ano. A pokud budeme zvyšovat ten počet těch částic, ano. Tak už to neudrží, ta hvězda se neudrží a skolabuje. Chápu. A pokud tedy máme tu hvězdu a ona nasává hmotu od svého binárního partnera, tak roste její hmotnost. A může se teoreticky stát, že ona překročí tu maximální a díky tomu, že ta hvězda vlastně skolabuje na černou díru. Na černou díru. Nestane se z ní nějaký jiný druh hvězdy standardnějšího typu? Ne, spíš... Ne, mohla by existovat ještě nějaká, řekněme, extrémnější varianta té neutronové hvězdy, ale ten poměr neutronové hvězdy by stačilo zmenšit třeba na polovičku, a už by to byla černá díra. No ale co se pak stane, když to je černá díra? Ona nenasaje toho souputníka? No, ano, v tom nasávání bude pokračovat, ale už to nebude neutronová hvězda. Ale bude. Samozřejmě otázkou, jak by probíhal ten samotný kolaps, to může být asi poměrně divoké. To je to i podobné biologickému životu, že? Myslím, že kudlanka nábožná je ta, která pohltí svého partnera. A takže v tom vesmíru to vlastně dochází, že z toho binárního systému se pak stane jedna černá díra. Nedochází tam k nějakému sražení, nějakému expanzi, nějakému výbuchu supernov nebo něčemu takovému? Asi se to stát může. Tam, jak přímo detailně probíhá ten kolaps neutronové hvězdy v takovéhle situaci, jestli to... Myslím si, že je možné, že dojde k tomu, že tam dojde k nějaké detonaci a část těch vnějších slupek je... Můžou být dvě neutronové hvězdy. Ano, a velmi často to tak je. A velmi často to tak je, co se tam děje teda. Taky si předávají tu hmotu? To si nepředávají, ale oni obíhají kolem sebe
a díky vyzařování takzvaných gravitačních vln se oni k sobě přibližují postupem času. Až se srazí. Až se srazí, a pokud je ta hmotnost dohromady těch neutronových hvězd větší než ta maximální možná, tak vznikne černá díra, a pokud by to byly nějaké dvě opravdu lehoučké neutronové hvězdy, což je velmi málo pravděpodobné, tak by mohla teoreticky zase vzniknout neutronová hvězda. Takže ale to je jenom opravdu standardní konec neutronové hvězdy je, že buď trvá na furt, anebo se může stát černou dírou. Jo? Ano. Je tam ještě nějaká jiná varianta? Myslím, že ne. Jedině to musel přiletnout nějaký úplně fantasie, něco úplně jiného, nějaká mi odbouchnout, nebo tak může se rozpůlit, nebo něco nějakou srážkou. Těžko říct. Nesledujete to. A co teda, když teda nad tím bádáte stále, nad těmi neutronovými hvězdami, tak vy se zabýváte spíš tím vnitřkem té neutronové hvězdy, nebo tady těmi pochody šlejakými těmi? Jste to říkal na začátku, ale teď tomu trošku víc jakoby rozumíme. My se vlastně velmi často zabýváme těmi systémy právě, které nasávají tu hmotu. Tedy co si předávání těch binárních protože systémů. Ta hmota nepadá přímo, ale díky tomu, že ta hvězda rotuje, tak ona začne vytvářet takový akreční disk. Akreční disk, což vidíme tady na těch detektorových obrazcích. Uvnitř je to většinou, ale dost tmavý. Tam je nějaký, jakože tam je ta neutronová hvězda. Ano. Tam vypadá, že tam nic není, tečka kolem nic a pak je akreční disk. Ale ta neutronová hvězda může stahat až k tomu vnitřnímu okraji toho akrečního disku. Až k tomu vnitřnímu okraji. A my vlastně se zabýváme docela intenzivně tím zářením, které přichází z toho akrečního disku, pokud ten disk má nějaké nestability, on se může rozklepat. Pane, které já seděl na naší časomíru a my musíme skončit náš pořad a je toho hodně, co bychom si ještě o tom mohli povídat, ale já si vás pozvu někdy příště, třeba bychom mohli se věnovat i tomu, co do budoucna můžete očekávat. Mně se zdá, že to je dost mladý obor, ty neutronové hvězdy, i když je to studie nějakých desítky let, ale to je pořád ještě toho, co objevovat. Ano. Kam si myslíte, že půjde vývoj objevu? Co objevíte nového? No, nevíte. Doufám, že to budou gravitační vlny. Gravitační vlny. A že ty nám umožní zkoumat ty neutronové hvězdy ještě detailněji. Tak to vám budu fandit, aby to vyšlo, protože jsou sondy nové venku, že a taky se něco na Zemi, co bude ty gravitační vlny hledat, a to bude, myslím, i možná jakási podpůrný výsledek k Einsteinově teorii relativity, jestli se nepletu. Ano, určitě. A o tom bych já rád, ale s váma taky ještě více mluvil o té teorii relativity, a tak se vás chci zeptat, jestli byste tady se mnou nezůstali, trošku jsme nerozebrali i toto tak často citované, ale myslím, že málo rozuměné, tedy teorie relativity. Budete ochoten? Ano, moc rád. Děkuji. Tak moc děkuji a pro dnešek se s vámi loučím. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Tak, milí diváci, i s vámi se loučím a těším se na pokračování našeho pořadu. Naschledanou.